Tím bych teda asi začal. Ještě jednou si teda, pokud by byl nějaký technický problém, nebo pokud by nebylo něco vidět, tak mi prosím řekněte. Já mám tady teďka teda už otevřenou tu prezentaci na celou obrazovku a budu začínat s přednesem. Takže ještě jednou dobrý den. Jak už Petr předeslal, tak já jsem Vítek Novotný a rád bych vám dneska podreferoval o konverzi zpravodaje CS Tagu pro českou digitální matematickou knihovnu. První otázkou, kterou si možná budete klást, je, co je to ta Česká digitální matematická knihovna. Tak odpovědí je, že Česká digitální matematická knihovna, ve zkratce DMLCZ, je služba, která archivuje československé matematické texty. S tím, že na výjezdním zasedání v roce 2019 nám DMLCZ nabídla archivovat zpravodaj CS Tagu a za realizaci jsem tedy zodpovědný já, protože jsem jak členem realizačního týmu České digitální matematické knihovny, tak jsem zároveň technickým redaktorem CS Tagu, díky čemuž tedy můžu vidím do těch věcí, jak na straně DMLCZ, tak na straně CS Tagu a mohu mezi nimi snadno přecházet. No, tady dole vidíte takový mírně rozmazaný, ale obrázek titulní strany České digitální matematické knihovny, na kterou se můžete dostat přes odkaz dml.cz nebo přes odkaz tady v té prezentaci. Kdybych to měl trochu rozvést, tak Česká digitální matematická knihovna není jediná. Existuje mnoho digitálních matematických knihoven, často právě na úrovni jednotlivých zemí. S tím, že konkrétně ta Česká digitální matematická knihovna je evropský projekt, který běžel od roku 2005 do roku 2009 a účastnili se ho následující partnerské organizace Akademie věd České republiky, a to konkrétně Matematický ústav a knihovna, potom Ústav výpočetní techniky a Fakulta informatiky Masarykovy univerzity v Brně a konečně Matematicko-fyzikální fakulta Univerzity Karlovy. Co platí a může to být pro tohleto obecenstvo zajímavé, je, že mnozí členové týmu DMLCZ, nejen já teda, jsou zároveň současnými nebo bývalými členy Československého sdružení uživatelů TECHu. Takže kromě mě předseda Petr Sojka, potom bývalý člen a člen sdružení a výboru Michal Ružička a potom také například Oldřich Ulrich nebo Jiří Veselý. A co tedy platí, je, že Česká digitální matematická knihovna zajišťuje akvizici, digitalizaci, archivaci a vyhledávání s tím, že tyhle ty jednotlivé činnosti si rozdělují ty partnerské organizace různě. Tady v závorkách vidíte, kdo je přibližně zodpovědný za ty jednotlivé části. Předem se teda omlouvám za drobné nepřesnosti. Doufám, že mě případně, pokud bych se v něčem hodně pletl, Petr opraví, protože Petr byl součástí projektu od začátku. A všechny tyto služby zajišťuje nad těmi zmiňovanými československými matematickými texty. Takže to je na úrovni České republiky, ale nemusíme se omezovat pouze na to. Rád bych tímto představil i Evropskou digitální matematickou knihovnu, což je opět evropský projekt, pozdější, na kterém participovala opět Fakulta informatiky Masarykovy univerzity a zároveň dalších jedna z partnerských organizací, což byly typicky univerzity z území Evropské unie. S tím, že Evropská digitální matematická knihovna nabízí textové a matematické vyhledávání nad Českou digitální matematickou knihovnou a dalšími 13 knihovnami, které jsou typicky svázané s těmi, spouštím tady další členy, aby si mohli taky poslechnout prezentaci, a dalšími 13 knihovnami, které typicky patří právě k těm dalším partnerským organizacím. A abych ukázal další návaznost, tak to zmiňované matematické vyhledávání, ke kterému se za chvilku vrátím, protože věřím, že by mohlo být pro posluchače zajímavé a zároveň taky proto, že se jim zaobírám v rámci svého doktorského studia, tak to vyvíjíme právě my na Masarykově univerzitě v rámci
výzkumné skupiny Math Information Retrieval, kterou vede Petr Sojka. Tak toto nějak vypadá, když si to zmutujete do češtiny, takže je to poměrně uživatelsky přívětivá záležitost a matematik, když sem přijde, tak může způsobem, jakým je známým z Google, přímo začít vyhledávat články, které ho zajímají a následně zpět dostane odpovědi, jak třeba nějakých francouzských digitálních matematických knihoven, jak vidíte nahoře, tak zároveň tady třeba od českého matematika Jiřího Podolského článek o dovědku, o Einsteinově dovědku. Tady ukazuje i to matematické vyhledávání. Vidíte, že matematik může zadávat formulky v techu a následně vyhledávání zohledňuje nejenom textový obsah dotazu, ale i tyto matematické formulky. Tak to je jenom tak drobná ochutnávka toho, čím se na fakultě informatiky Masarykovy univerzity vědecky zaobíráme, když zrovna nepřipravujeme přednášky pro valné hromady. No, takže to by byla tak jakože otázka, co je teda to česká digitální matematická knihovna. Logicky následuje otázka, proč, čím je CS tak zajímavý české digitální matematické knihovně, čím je česká digitální matematická knihovna zajímavá CS tagu. No tak možná asi nejdřív to první, tak krátká historie techu na prvním řádku. Asi jsme všichni obeznámeni s tím, jak vznikl tech. Původně to teda bylo tím, že Donald Knuth nebyl spokojený s tím, jak vypadá fotosazba matematiky, nicméně o půl století později je tech hlavní technologií pro přípravu a digitalizaci matematiky. Nemám tady ty teda nějaké podpůrné body pro to, proč je hlavní technologií pro přípravu, protože mi to přijde očividné, nicméně s tou digitalizací se pojí například to, že podpora matematických symbolů ve standardu Unicode, kterou navrhovala Barbara Beaton, přímo vychází z techových a latechových maker, takže schopnost vůbec zakodovat matematiku textem je pevně postavená na základech, které položil tech. Zároveň je možné oboustranně přivádět pomocí nástroje LaTeX.ML mezi techem a XML formátem MathML, který lze mimo jiné tedy zobrazit na webu, ale hlavně tedy z mého pohledu zpracovávat ukazovými systémy a používat k matematickému vyhledávání. Takže to je nějaký důvod, proč tech je zajímavý pro matematiky, ale CS tak na tom taky není úplně nevinně, protože CS tak financuje vývoj matematických fontů tech Gyre, nebo přinejmenším financoval, nevím, jak je to v tuhle chvíli, polského Gustu. A dále teda vzdělává novou generaci matematiků a zajišťuje podporu pro českou matematickou sazbu, takže jak si čeští matematici mají rozhodně důvod, proč se zajímat o CS tag a zpravodaj CS tagu. A čím by tedy mohla být česká digitální matematická knihovna zajímavá CS tagu, je, že zveřejněním zpravodaje CS tagu v Evropské digitální matematické knihovně, protože, jak už jsem zmiňoval, tak zveřejněním do té české se automaticky zpřístupní v Evropské, tak nám to zajistí dlouhodobou archivaci textu zpravodaje, takže pokud by dneska peklo zamrzlo nebo někomu baterka v autě a změna stanov neproběhla, tak přesto budou zpravodaje dlouhodobě archivovány. A zároveň teda nám to zajistí evropský dosah, kdy odborníci z celé Evropy, než kvůli z celého světa, budou mít přes Evropskou digitální matematickou knihovnu na jedno kliknutí dostupné zapomenuté texty často českých techistů, které v té hromadě PDF, která nám leží na webu, asi budou lidi obtížně dohledávat, byť jsou proindexované díky mravenčí práci Zdeňka Wagnera pomocí služby Crossref, což právě umožní to textové a matematické vyhledávání, které je potřeba k tomu, aby skutečně v tom množství dat v těch 30 ročnících člověk byl schopný smysluplně vyhledat nějaký obsah, který ho právě zajímá. Takže to by byla nějaká motivace a konečně se dostáváme k meritu věci, což je tedy ten způsob, jakým to celé probíhá. Takže Česká digitální matematická knihovna od časopisů přebírá dokumenty ve formátu PDF a XML metadata ve standardním formátu.
s tím, že ty dokumenty se řadí do tří kategorií. Jsou to takzvané retro digitalizované dokumenty, což jsou tištěné dokumenty, které je třeba nařezat, naskenovat, digitalizovat, tak tam teda bohudík to nemusíme řešit u zpravodaje. Pak jsou to retro-born digital dokumenty, což jsou dokumenty, které už vznikly pomocí digitální výbavy, nicméně nemají u sebe přeložené zdrojové texty v techu. A to se týká ročníků zpravodaje 1991 až 2011, ke kterým, pokud vím, přinejmenším, co jsem se snažil dohledat, nejsou snadno dostupné zdrojové texty. No a konečně ten kýžený formát, ve kterém demolice se chce přebírat dokumenty, je tento formát Born Digital, což jsou dokumenty, ke kterým máme už přímo PDF, ne naskenovaná, ale přímo PDF, která vznikla pomocí nějakého softwaru a máme k ním dostupné zdrojové texty v techu. Tak to platí pro ročníky zpravodaje 2012 a následující. A co se týče těch metadat, tak je to mírně složitější. Platí opět díky práci Zdeňka Wagnera, který tedy věřím, že všechna ta data jsou od Zdeňka Wagnera, případně se nechám opravit, pokud část těch dat zpracovává někdo jiný. Nicméně pro všechna čísla zpravodaje, pro všechny ročníky zpravodaje máme dostupná metadata pro Crosref, vzhledem k tomu, že jsme Crosrefu nahlašovali DOI jednotlivých článků, což je nesmírně nápomocné, nicméně platí, že v tom Crosrefu zaprvé tedy až do čísla 2001 zcela chybí reference, takže jsou tam údaje o našich článcích, ale nejsou tam údaje o článcích, na které se tyto články odkazují. A zároveň tam chybí editoriály a další zprávy, které nemají vlastní DOI, což dává smysl, protože tyto články se Crosrefu nenahlašovaly. Nicméně my, když chceme zpravodaj archivovat, pravděpodobně chceme zahrnout všechny články. Tudíž jak reference, tak editoriály je třeba u těchto čísel doplňovat ručně. Tady vidím, že na mě něco vyskočilo. A ano, tak dobře, tak děkuji za doplňující informaci, takže přípravu metadat pro Crosref viděl nejen Zdeněk Wagner, ale i Pavel Stříž, takže tímto tedy děkuji i jemu. No, potom se situace zlepšuje pro čísla 2001 až 2011.1, kde sice stále máme pouze Crosref, ale už jsou v něm obsažené i surové reference, takže u těch článků jsme schopni na určité elementární úrovni i zjistit, jaké ostatní zdroje ten článek odkazuje. Co tam chybí, je, chybí tam diakritika u jmen autorů, u těchto Crosref XML. Dále nám tam chybí surový text reference, který Česká digitální matematická knihovna požaduje. Takže text reference, tak jak se objevuje v tom zdrojovém dokumentu, to nám tam chybí, takže to je třeba doplnit, nicméně to není zas tak náročné. A co nám ještě chybí v těch referencích v Crosref XML, jsou křestní jména autorů a jména autorů obecně pro kohokoliv, kdo není první autor, co jsem se díval. Takže skutečně u těch referencí máme pouze surovou informaci ve formě příjmení prvního autora, a potom tedy další surové informace, jako je název rok vydání. Pokud máme nějaké reference na články, které mají přiřazené DOI, tak u těchto článků ani tyto informace nejsou. Tam je pouze číslo DOI, které by následně člověk musel rezolvovat na informace o tom citovaném zdroji. Takže to jsou tedy metadata, která máme dostupná pro čísla 1991 až 2011.1. Od čísla 2011.1 až do čísla 2017.1 až 2 je to lepší, protože kromě Crosref XML máme i metadata ve formátu, který jsem tedy tady nazval CS tak XML. Každopádně je to formát Zdeňka Wagnera, který slouží k
před zpracování metadat čísla pro zveřejnění na webu a zároveň se z něj generuje to zmiňované crossref XML, takže z toho plyne i to, že to naše XML nutně obsahuje víc informací. Stále tedy nemáme editoriály. V tom CSS tagovém XML jsou sice zaznačené, ale typicky je tam pouze název, nejsou tam informace o stránkovém rozsahu nebo cokoliv dalšího, takže víceméně jakoby nebyly. A potom teda od čísla 2017 1 až 2 jsem začal k těmto dvěma existujícím typům metadat generovat ještě metadata Bibliotechu. A v těch metadatech Bibliotechu už nám nechybí ani ty editoriály a obecně jsou nejbohatší ze všech zmíněných. I proto se ten CSS tag XML i ten crossref XML generují z těchto metadat Bibliotechu. Takže tohle byla taková techničtější sekce, takže abych vás příliš neunavil, tak vám ukážu obrázek. Takže takhle nějak probíhá konverzace mezi těmi metadatovými formáty. S tím, že tady mám zvýrazněné i nástroje, které se pro tu konverzi používají. Takže z těch nejbohatších metadat v Bibliotechu do těch našich metadat CSS tagových můžeme přecházet pomocí softwarového balíčku Extract Stations, o kterém jsem psal v ročníku 2018 CSS tagu v článku Příprava zpravodaje CSS tag. Následně teda z těch metadat CSS tagu do těch XML metadat pro crossref lze přecházet pomocí transformace XML to DOI od Zdeňka Wagnera. No a následně tedy ten krok, který dosud chyběl a který já jsem implementoval, je ten krok od crossrefu do metadat dml.cz, ke kterému slouží Pythonový skript crossref to dml.cz, který tady odkazuje. Jak tady vidíte ty šrafované šipky, tak to jsou směry převodu, které zatím nefungují. Nicméně je to možnost budoucího vývoje, protože jak jsem zmiňoval, tak CSS tag je ostře větší než crossref, Bibliotech je ostře větší než CSS tag, což znamená, že u novějších ročníků jsme schopni s výhodou využít i metadata CSS tagu, respektive metadata Bibliotechu, a ten výstupní formát dml.cz by potom mohl být úplnější s méně chybějícími informacemi, než jaké jsem schopný automaticky extrahovat z těch metadat crossref. Takže to je možný budoucí směr vývoje. Nicméně, protože jsem začínal od nejstarších ročníků, tak v tuto chvíli bych tyto šrafované šipky nevyužil. No, dostáváme se tedy k závěru. Co se tedy stalo, je, že jsem vyvinul v jazyce Python zmiňovaný nástroj crossref to dml.cz. Pomocí tohoto nástroje jsem skonvertoval ročník 1991 z pravodé z formátu crossref XML do formátu dml.cz XML. Reference jsem doplňoval ručně, nicméně u novějších ročníků lze využít ta zmiňovaná bohatší metadata. Editoriály jsem rovněž doplnil ručně, nicméně od čísla 2017 1 až 2 lze opět využít bohatší metadata, díky čemuž odpadne lidská práce a možnost chyby. S tím, že odhadem by bez doplnění referencí a editoriálů bylo možné skonvertovat všech 30 ročníků za jeden den, ty editoriály a ty reference jsou víceméně z pohledu dml.cz nepovinné. Takže pokud bychom to chtěli mít opravdu rychle a s co nejméně námahy, tak se to dá udělat za jeden den. Nicméně pokud bychom to chtěli udělat poctivě a doplnit všechny ty chybějící metadata, tak si představuji, že by to mohlo trvat tak člověku týden. Nicméně ta cesta už je prošlapaná a dokumentovaná mimo jiné i touto přednáškou, takže jsem přesvědčený, že bychom byli schopni získat nějaké šikovné studenty, kteří by nám s touto konverzí mohli vzhledem k mému menšímu množství času a blížícímu se otcovství pomoci. Tady dle vidíte na obrázku, jak vypadá skonvertovaný první ročník zpravodaje uvnitř metadatového editoru České digitální matematické knihovny. Platí, že ten zpravodaj zatím není veřejně dostupný, zatím pouze žije uvnitř metadatového editoru a napokyn mýho kolega z týmu dml.cz je schopný vystavit veřejně na webu.
A dovolím si ještě ukázat detail, konkrétně prvního čísla zpravodaje, takže tady vidíte jednotlivé články, včetně editorialu. Dole vidíte proklik na vyříznutá PDF ze zmíněných stránkových rozsahů. A konečně tady detail jednoho článku, konkrétně komentář v budoucnosti techu a metafontu z prvního čísla od Nelsona Bibeho. A tady vidíte i tu ručně doplňovanou literaturu, kterou nejsme schopni automaticky extrahovat, ale je třeba ji ručně přepisovat. To je asi ta nejnáročnější část celé té práce, protože ta literatura je strukturovaná a tu strukturu člověk musí naznačkovat automaticky, ručně, pardon. Takže tam vidím asi tu největší časovou investici. A to je za mě všechno, takže já vám tímto děkuji za pozornost a otevírám pole dotazů. Tak já moc děkuji Vítkovi za přednášku. Chci mu samozřejmě poblahopřát k otcovství jak tady toho digitálního archivu, tak i k rodičovství syna. A také s povděkem děkuji za připomenutí těch historických poznámek v úvodu a podpory CESETAGu projektům podpořeným, postaveným na techu typu fonty či obecně podporu techové sazby matematikou v českých a slovenských luzích a hájích. A prosím o zvednutí ručky pro dotazy. Hlásí se někdo? Petře, mám to, vidím, že Zdeněk Wagner se hlásí, chceš to? Jo, tak Zdeněk Wagner. Já bych jenom dodal jednu věc, která se týká té diakritiky. Když jsem od Pavla Stříže vlastně přebíral starost o Crossref, tak jsem si díval do specifikace a v té specifikace bylo explicitně napsáno, že se tam diakritika používat nesmí. A já jsem na to zapomněl, tu diakritiku jsem tam nechal a zjistil jsem, že to i s tou diakritikou projde. Takže Pavel Stříž zřejmě nezapomněl a proto v těch nejstarších číslech ta diakritika není, protože podle specifikace tam být nesměla. Tak, to jsem třeba nevěděl, nicméně je dobré, že jste to nedělal, protože aspoň pro ta větší čísla máme tu diakritiku zachovanou. Ono je možné, že by se tím tu specifikaci změnil a že už tam teď tahle poznámka není. Já jsem se na to od té doby nedíval, protože kromě toho schématu, podle kterého se to validuje, tak v okamžiku uploadu oni tam dělají ještě nějaké další kontroly navíc, takže se mi někdy stávalo, že validací to prošlo, ale Crossref mi nahlásil ještě nějaké chyby, které bylo nutno odstranit, ale na tu diakritiku si nikdy nestěžoval. Mhm. A pak ještě u těch odkazů, kde je uvedeno v metadatech jenom DOI, tak ono je to proto, že Crossref se to umí doplnit sám a v podstatě člověk se nemusí dívat jenom na to, co rezolvuje Crossref na webu, ale je možný stáhnout si ten záznam libovolný přímo ve formátu XML, takže to by možná bylo lepší, než jenom to dopisovat. Ten formát XML má dostupný jenom člen Crossrefu, to znamená, že je nutno tam zadat přihlašovací jméno a heslo a stahovat to programem, který je v Javě,
my jako členové Crosslefu ten přístup máme a asi by to jméno a heslo neměl vědět úplně každý, ale když se podíváte na web zpravodaje, tak tam je ten program v Javě, je tam v jistém souboru jméno a heslo, tak když se podíváte na doi.php, tak tam najdete, jakým způsobem se to vlastně dělá na webu a tím je možný to potom dělat během převodu. No, děkuju. Já vzhledem tomu, že nahlašuju pro Crosslef teď já, tak jméno a heslo teda dostupné mám, takže s tím problém nebude. A děkuju teda za připomínku. Já jsem se snažil toto zahrnout do toho Pythonového nástroje, ale přiznám se, že jsem nenašel způsob, jak bez zadání těchto přihlašovacích údajů získat ta rezolvovaná metadata pro ty odkazované zdroje, ale zkusím do toho teda zabřednout ještě jednou a třeba se mi to už tentokrát povede. No to opravdu je buď pro členy, kteří mají vlastně zaplacený přístup a mají jméno a heslo, a druhá možnost, pokud člověk není členem a chce se k tomu dostat, tak existuje možnost zaregistrovat se zdarma prostě na svůj e-mailový účet a člověk dostane nějaké heslo a je tam napsáno, že teda takový přístup se smí používat jen pro nekomerční účely, takže já to mám takhle registraci zdarma pro jiný nekomerční účel, než je zpravodaj. Ale pokud člověk nemá registraci aspoň co zdarma, tak se opravdu těm XML nedostane. Dobře, děkuji za poznámku. Pro ostatní jenom kontext, co se tak platí, členství v Crosslef a na základě toho má přístup k těmhle specifickým službám pro vydavatele, jako je CSTAG, a na základě toho v té centrální databázi jsou reference časopisu typu zpravodaj oficiální od těch vydavatelů a vůči ním poskytuje Crosslef službu, čili se mu zadá textový dotaz té reference a on odpoví oficiálními metadaty, které tam poskytl pro to účel vydavatel, čili by měly být plná, otevřená, zkontrolovaná. Čili toto je potenciální možnost využití díky tomu, že CSTAG je členem Crosslef a vydavatelem poskytujícím tyto údaje do té centrální databáze. Než se přihlásí někdo další, tak jenom poznamenám, že ten projekt digitalizace a nahrání čísel zpravodaje by mohl, nebo v tom závěru padlo, že hledá mé případné spolupracovníky na tu část, která by nešla zpracovat automatizovaně. Je na to webový metadatový editor, s kterým má třeba Jirka Veselý velké zkušenosti, čili kdyby někdo z přítomných, nebo byste o někom věděli, že by k tomuto byl ochoten přispět dílem, tak to určitě uvítáme, tak, aby teda ten archiv byl úplný, což si myslím, že by jednak bylo odměnou těm autorům zpravodaje a jednak by to posloužilo teda nejen československé komunitě Sdružení uživatelů. Ty články tam většinou jsou nadčasové, protože tech a metafont už se mění minimálně, takže to, co bylo o obou programech publikováno před 30 lety, tak vlastně stále platí. Byť ty změny v minimalistické formě stále probíhají, například letos
Donald Knuth otevřel svůj štos dokumentace, který mu sekretářka za poslední asi 3 roky nachystala a zanesl do Techu několik oprav, který najdete na Techlif 2021, který také s přispěním CESOTAGu připravujeme a budeme posílat kolektivním členům. Ale nechci zdržovat ostatní od dalších dotazů. Nevidím nikoho dalšího, kromě Zdeňka, který se stále hlásí. Já jsem to zapomněl vypnout, protože většinou ten přednášející to vypne, když to obslouží. Aha, jo, tak jo, tak to je, to se zkusím polepšit. Využít i této možnosti oslovit vás také jako potenciální autory do zpravodaje. Vidíte, že ten časopis se snažíme a zatím se dařilo 30 let ho udržovat při životě a dnes i archivovat pro další generace. Čili může to být uspokojící pro autory časopiseckých článků, které v akademických kruzích někdy jsou počítány a ohodnoceny. Čili pokud byste měli čím přispět, a v členské základně je poptávka nejen po nějakých hardcore, super, hyper složitých technologiích, ale i o praktickém použití techů a nástrojů. Napadá mě v poslední době třeba, by mnoho z vás používá Overleaf a zkušenosti s ním by uvítalo komunita česká i slovenská, tak toto by byly vhodné články do letošních čísel. Vítek mezi tím ukazuje, že i ty slajdy, které připravoval, tak dělal v Overleafu, dělal je pomocí značkovacího jazyka Markdown, o kterém také referoval, o makrobalíku Markdown v Tugboatu i myslím ve zpravodaji. A Overleaf se aspoň u nás na Masarykově univerzitě osvědčuje jako kolaborativní způsob práce a i předávání do časopisu. Například článek v právě vycházejícím čísle jsem se Sinkem a Vítkovi dělal v Overleafu právě sdíleným a předával jsem k technické redakci jako odkaz právě do Overleaf, kde probíhala korektura a technická redakce toho článku. Čili chtěl bych povzbudit ty z vás, kteří tu jsou, či sledují to ze záznamu, abyste zvážili zvětšnit své know-how s techem v letošním čísle zpravodaje a s vysokou pravděpodobností se dříve nebo později tyto články objeví pro budoucí generace v digitální matematické knihovně, kde bude snaha k 30. výročí CESOTAGu ten zpravodaj zarchivovat a dokončit. Přání, dotazy, připomínky.
nikdo. Tím bych poděkoval všem 18 zúčastněným a zastavuji záznam.